Jú, hele, Tomas hraje. Toto video vzniklo za pomoci tříhové karty AverMedia Live Gamer HD. Zdušbušt všichni! Vítám vás zdochliak, oranžák, zdochliak. Shit, ještě raz. Zdušbušt všichni! Zdraví vás oranžák, zdochliak a... Modrásek, Tomásek, ahoj. Ahoj tě. Ahoj. Čaute, čaute. Takže, my jsme se rozhodli, že prostě nahodíme tady dle nějaký vyměněný jazyky, jo? Ano, přesně tak. Takže se pokousíme tenhle portál zahrát trochu jinakši, jinak. Protože v minulé části jsme to trošku vyfejlovali. Tak teďkom si zahráme něco jiného, ale o tom nám Božo zpráva, modrá se Tomásek. No říkej, vole. Božo zprávám. Říkej. Tak fajn. Tato mapa se nazývá Gelocity. Mám pravdu? Hej. To je něco jako Gel. Gel, ano. Gel město. Ale Gel město. Gel město. Dobře. Tak, na tuto mapu jsem narazil celkom náhodně. Procházel jsem workshopom této hry a narazil jsem na to. Cool, super. A o čem to je? O čem to je? No, to jsem teraz chcel povedať. jsou to v podstatě závody. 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 Jakože budeme jezdit na formulkách, nebo co? No, abychom povedali pravdu, tak my už jsme si tuto mapu jednou zkoušeli. Zkoušeli. A v podstatě běžíme, nebo musíme běhat pod... Fuck. A ty jsi tam zatvoril. Okay. Musíme běhat po tomto oranžovém gelu. Takže celá tato mapa je o tom, že budeme jenom běžet a kdo bude první v cílové rovince. Tak asi vyhrál. Tak nějak. No ještě tady jsem prohlíd, máme přes tu toggle music. Přes plot. OK, takže zkusím... vyzkouším nějakou tu muzičku nám naladit. Ano. Track 4 se ti bude líbit, Tomásku? Já... počuváš to? Čo? Super hudba! To je muzika. OK. Press to toggle remote view. Aha. Já jsem... nice! Ty jsi mohl zapnout v no. Tomhle to. Hej, já vím, ale já jsem teda v pasti. Já nemůžu navolit počet. Takže jenom v mém pohledě bude tvůj pohled. OK. Takže smola. OK. Takže jdem na to. Ty můžeš držet tap. Free. Jo, jdem na to. Jeden. Začínáme. Hele, a ako by se to dalo povedať, keď by som chcel povedať, že zbývajú tri kola, anebo gôličky. Zbývajú tri gôličky? No tak, ja som jenom slyšel, že gulané, nebo gôličky. Zbývají tři kola. Tak jo. Tady budeme muset vyskočit. Hop. Všechno. Do kelu, ty jsi mě Idem, hej. Předběhl jsi mě totálně, Tomásku. Já neumím, tak tam jsem se zaciklil, sakra. Udělej nějakou chybu. To bys si chcel, čau. skáče. Pojď. Utíkej. Sakryš. Ne! Ne. Super. Mám náskok? Nemám náskok, musím tě doběhnout. Kde jsi? Pojď. Shit. Ne. Ale. Good. Díky, Tomásku. Já jsem se snažil. Wow.
what the fuck? Ha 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 ha. No i tak si nějak moc vepředu. Ne. Já jsem teda za tebou. Ty jsi za mnou? No. Já tě nechal v té žabuřině, no, jo. No to je debilná situace. Debilná situace. Toto byla pro slovenčina, takže... Pro slovenčina. Debilná situace. Tady. Quickly! Tadle modrá žaburina, která je na stěně, je taká trochu jak lepidlo. Lepidlo, ano. Jo, takže neklouže, ale tak stikuje. Jo. Takže žlutá, respektive oranžová, je pro klouzaní. A modrá je na takové lepení. Alebo jump. Teď bude modrá? Yeah. No Tomásku, kde seš? Ty si len hovoríš a já tu běžím a... Kde seš? Já tě trošičku počkám. A stejně prohrávám. No pojď. Jo, ty seš moc daleko. No, to jsem. Dobré, pojď. Dobře. Dobře. Tak... To jsem ti dal moc náskok. No, to teda. To, ne, ne ten, to ten... nie je náskok. Máš můj pohled zapnutý? Že vidíš, jak já... Kudy běžíš? O, ty jsi mu už zapnul! O, pojď sem. Já teď nemůžu udělat chybu. Já ti ještě... Au, ne, dobrý. Nedáš mě. O, pěkně, vidím svou ryť. Z tvýho pohledu. To jsem velmi rád. Nice. OK, cool. Takže určitě to... oba dva bereme jako takovejhle oddych. Exibice. Protože tady nemusíme až tak myslet, tady musíme jen... Vůbec. Moc běhat. Přesně tak. Tato mapa má vlastně tři části. Party. to bude lepšie. Tři party, jo. Ano. Čiže to má tři závody. Jo, no. Toto je ten první závod, toto a je ten první, alebo? A ten druhý už jsme nehráli. Nice, tohle jsem dal moc pěkně, pojď. Možd pěkně. Už mě nedáš, Tomásku, tak to vyzerá. Já musím. tohle nedáš. God dang it. Hej. Pojď, jojo, ne! Čo to je? Pojď. Oh, tak jsem druhý, no, a čo jako... Ty, jak se to říká tým... Fáborky. Tak. You are faster than everyone. Díky ti, GLaDOS. Konečně vyhrál ten větší. Ach, jo. Ach, jaj. OK. Takže my asi pojdeme na druhou mapu. No určitě. Určitě se přesunem někam teďkon. Hej. A uvidíme, ako to dopadne. Jo, druhou mapu nikdo z nás nehral. Tu první vůbec. Jsme si vyzkoušeli, takže jsme věděli, o co go, takže v té druhé Presně. bude větší zabav, podle mě. Ale pojď sem. Restart. Že tadyhle, kdyby jsme to stlačili, tak jsme dali restart. To jistý. OK, tak to nebudem teďkon dělat. Dobré. A pojďme do další úrovně. Tak fajn. Cool. Jo, já už jsem si myslel, že nepojedem. Jo. Super. Takže první kolo se nám moc líbilo. A co tu máme? Dobrý. Test chamber evaluation. Next test chamber. Tak to si asi dáme. Jo. rating, dáme rating packu hore. A tak to už jsem zapomněl. Packu nahoru vlastně, jo, packu nahoru. A dáme next test chamber. Tak jdem do dalšího kola, jo? Hele, Galacity stage 2. Moc pěkné. Nějaká tyčinka Radix. To bude nejspíš ten... Jako Twix, jo. Výtvor. Výtvorce? Tvůrce mapy. Jo, vlastně jo. Vlastně to bude tvůrce mapy.
protože takovej emblem alebo, nebo takovej štětek máme tady taky v portálu. Twix, jak jo. Kde máme svý avatary. Svý. Jo. Jo. OK. Tak, co to tu máme? Tak tohle bude těžší, tohle bude těžší. Co to máme robiť? Počkaj. Tady je nějaký tlačítko. To je zas čudlík. Dobře, já si ho zapínám. Dobré. A use your pink tool. Aha! Co to je? To ukazovadlo bude sloužit jako elektrina. Aha, super. Hustré. Hele, music. jo, žužo, to je žužo. Jo, ty seš ale takový rebel. Ty rošťáku jeden. Já to tady všechno značkuji. No music. My chcem music. Dáme no, troječku. Počuvaj. Nič. Ne, dáme asi zase 3. Mhm. Čau. Dobrá, okay. Dobrá. To zní moc lákavě. Ok, come on, okay. Come on! teďkon jedem na podstavček. Idem se začínat. Ulala. Ideme se vcucnuť. tak jdeme na to. Jdem na to! Come on! Go! Jo. Idem. Teď, co mám dělat? Pojď. Wow. Já budu střílet. Up. Wow. Yeah. To je pěkné. Jedem. Okay. Co to teda? O, jasné, chápem. Úžasné. Wow. Pojď. Shit. No. Pojď. Hora. Jsem tě vytrolit. Koukaj. Yeah. Hej, co to děláš? Trolím. No tak tohle si mě doběh. Pojď. Ne. Ty mršinka. A jsem vo vodě. Pekné. Hop. Tak, hop, pojďme. Dobré. Já nevím, kde pak, ty jsi přede mnou. Jej. Hej. To není dobře. Čo mám robit? Já tě musím doběhnout. Shit. Okay. Tady jsem se začapkal. Pojďme. Protože musíš stále po tý oranžový pěkně. To není dobré. Wow. Tak tohle není easy. Čo to sakra? Toto není easy. Vidíš. Wow. Ne. Aha. Toto je co? No? To je co? Už jsi tu taky? Ješ? Já jsem tady, no nevím co dělat. Jdem. tady. Wow. Super. Neboli jsme to už? Ne, neboli. Uj, tak tohle ne. Tak tohle úroveň je úplně těžká. What the fuck? Ne, já. Tu, hej. Pojďme. Dík za ten portál. No, ne zač. lasery. Dobré. Ty mi chceš říkat, že tohle budou tři kola? No, asi hej. Tak to se ještě nafailujeme. Čekaj, tady. Jo, takže my si můžeme takhle dělat špatně, jo. Yeah. To se mi líbí. takže druhé kolo. Cool. V tomhle kole tě dám. Yeah. Tě musím nějaký trolit. Já utečem. Ne, what the f... Jaké to... Ne? To... What the hell? Kde pak teď? Kde teď? Shit. Kde teď? Tady. Dobře, že nevíš. Idem. Kde pak si? Kde pak ty ptáčku? Nikdo máš. Idem za tebou. Sakra. Ty jsi moc blízko nějak. No, to jsem. To není dobře. To je velmi dobré. Dobře. Já... Pome. Shit, toto se mi nepodarilo. Pome. Jej, zdochliák, mám tě. Jo, nemůral. Ne. No, co to? Jo, hej, pome. Dobrý, ne.
Ne. Ne, ne, ne. A pokračujem, bye bye. Si použil můj portál, čo? To je... To mě zdraví, ty kokot. Pomeň. Oši, do kelu. To jsem posral. Pomeň, dobro. Pojď, ne. Kde pak ty ptáčku, ní to máš. Dobrý, dobrý, to vásku. Ty kokot. Tak tohle kolo je... To je mazecká mapa. Hej, pomeň. Pravda, jdem. Dáme to. Krása. The winner will be zdechlina. Jau. Pomé. Oh shit. Nějak. To nebylo nice. To bylo pěkné. Pojď, co teď? Nedám ti příč týhle. Au. Lasery. Já tě nechám. Ty lasery. Au. Au. Tady máš. Jsem ti pomohl, co? No, velmi. Ale ty lasery zmizely. Zmizoli. To je fajn. Takže vyhrávám ta final lap, ale v těsném závěsi Tomásek, Modrásek. A skáče. Je po mně. Tak. Ve velkém. Nice. Beautiful. Pěkné. Hej, Ne, proč? Co děláš? To jsi urobil ty. Co děláš, že ty? Tak. Chápem. Otvíraj vrata. Pomeň, hej. Tak, dobré. Já tě otakuju. Shit, ne! Já se nice. Utopil za prdele. Má tam značku ještě, čo? That's not good. Ja, das ist gut. Oh, that's not good. Das ist gute. Kde pak seš? Oh, ty jsi hnusnej, tyjo. Jsem musel. Musel, ty jsi chtěl. Hej, au. Tak, jumpy. Sakryš. Ne? Špatné. Hej, dobré. Oh, shit. Oh, nice. Mě tu rozflakel. So much fucking beautiful. Oh my goodness, takhle. Tak vypadá, že tuhle tu... Vyzerá to tak, že vyhrajem já. No, okay. Někdy to musí vyhrát i ten modrý. I ten horší. A mladší. No, pěkné. Tohle už asi nedohoním, great. No neva. Já se pokosím full throttle. Mastičiarsky. Jo. Nice. Ale chcem se tě vytrolit ještě raz. Nice. Já už chápu, už některý ty portály jsem podával úplně hej, zle. Počkám tu. Úplně zbytečně. Tu. Co ty mi chceš udělat, ty? Já čekám. Yay! Congratulations. So. Nice. Kde je to? Tu je! Adle, tak OK, pojď se postavit, užívej si to, užívej si to. Gratulujem si. Je to tak superový pocit. Nice. Tohle kolo bylo fajn. Bylo toto bylo lepší než to prvé. ale je fajn, že nikdo z nás nevěděl, jaké to je kolo. No. Takže jsme mohli alespoň... First feeling! To víš? Jo vole. Jo vole. Game over, back to testing. OK, palec nahoru, nezapomeň. Je, hej, tu je. Protože je to super. Skvělá takže mapka. Takže dáme next text chamber. Text. Tak jsem tady a jdem na třetí stage. Tak počkej. No. Já totiž... Už se nemůžu dočkat. Protože jsem nažavený, jak ti... Ako mi natrhneš ryťku. No, pardon, nechtěl jsem řeknout tuhle metaforu, ale budiš. Ale tak prečo, ryť? Když jsem ji nemyslel vůbec doslovně, ani náhodou. Ani však, tím, však ten prdel. Nevším... Jo, tak však jo. Prdel to nie je po česky nějak jo. Zprosté. A, ne? Ne? To je něco jako nasrat? To už zprosté je.
OK. Ty mě vždycky poučíš a zaučíš do vaší českomluvy. Mluvící. Takže, takže se takhle doplňáme. Doplníme. OK. Wow. Čo to je? Wow. Keith Johnson. To nehovorí GLaDOS. Kto je to, tenhle týpek? No hej. GLaDOS. Nechápem. Keith Johnson. Možná je to portrét toho týpka, co vytvoril tuhle tu mapičku. Mhm. To je dost možné. Takový dobový jo. Obraz. Je to dost možný, jo. No a tady je co? Ale těž vyzerá jako z Dishonored. Oh, tady můžem zvolit kolik kol? Ty jsi bystrý. To víš, to jsou ty školy. Vysoká, střední. Tretia mapa a on teprve teraz zjistí, že se tu dají navolit kola. To vážně? kola. To prdele, dej tam 3 kola. 3. Tak, ty jsi byl doteraz DJ, že jo, takže... Jo, zahne nám něco. Frajere. No, idem. Dobrá, tak pojďme do další úrovně, kudy kam. Oh. Co to je? Som ready. Ale sem musíš. Soráč. Já zapomněl svou barvu. Dobrá. já jsem si nepustil tvůj pohled do prdčic. Já těšně, ale... Ale nebyla tam hej, tu. Pačka. Je. Kde? Zase jsem jako Vietnamec. A tady. Au. Ale co dělá ta pačka? No... Já asi, že si... hej, my musíme naraz! Pamatuješ? OK. 3, 2, 1, teď! Nic. Nic? To je divné. What the fuck? Co to je? A tu nič nie je? Nie. To je zbytočné. Ne. Něco tady musíme udělat. Šel jsem. Vyzkoušáme. Tak 3, 2, 1, teď. Teď! Hej! Ne, ne? Ne. Ne. Jsem zklamaný. Co to je? Něco jsme špatně. Něco je tady špatně. To je divné. Já jdu na začátek. Já si tady zapínám tvůj pohled. Jo, to mám. Těž to urobím. Co tenhle týpek? Tetovaně. Už ho nevidno vůbec. No nevím ti, Karle. Jo. Franto. Vůbec nevím. Nemám tušku. Nemám ponětí. No musíme to... Myslíš, že... Tě páčky to musí být. OK, tak... Tady je modrý. 1, 2, 3. Hej? Nie. Prdlejs. Jaj. Čo toto? Co to je? Nie. No tak tohle to nechápu. To bude nějaký bug. Dost možný. Tak... Asi to vyzkoušíme zresetovat, ne? Jo. Dobré. Restart level. Yay. Restart. Restarting level. Jo. To byl jak pravý Angličan. Je. Yeah. Já jsem já. Já ani nevím. Tady čumím na tu Twixku a... já nevím, co jsem Robí chtěl ti to říct. Chutě. Twixka je v pohodě. Twixky jsou dobré. Lepí se to na zouby. Karamel. Jo. OK, takže já si zapínám pohled. A já jsem only vlevo. No. OK. Ne, počkaj. No. No.
Okay. Pušni start. Okay. Tak. To by bylo. A teraz. Odpočítáváš? OK, 3, 2, 1, teď! Ne. Hovno. Ne, nic. Tak já nevím. Jo, něco špatně. Logika. To je naše oblíbená činnost, jo. Demetná logika. Někde tady portál umístit, nebo? Někde se musíme dostat? Nie. Možná, že jo? Ne, to musí být start. Start. To je fuk. Ne, no... už to mám. Really? Wow! Look at me! Cool, možná tady dle? Nie, do ty idle dveri. To vôbec. Nic. Nic to nedělá. Je mi to líto, ale no vypadá, že tady dle je to bouglé. Bouglé to je. Som na stropě. Pojď zpět. To je dobré. Kaš to? Ne, hele. Kde seš? Tady. Na stropě. Hore. Oh my god. Ale, já tady musím to být vidět. Tu nice. Dole. Já se na tebe dívám. Z dola. Nazdár. Oh yeah. Nice. No, ale to neřeší naši problém. No, brzně tak. Taká odreagovačka. Vypadá to tak, že tady si to asi ukončíme. Protože je nám líto, ale pokus to stále. To musí jíst. Pojďme to zkusit. Zkušat ještě. OK. Ne. Jo, hej! Hotovo! Okay. Dobré. Pome. Oh fuck. A jdem na to. Juhu. Tak čo? Tohle se nám podarilo. Tu. Idem. Dík. Nie je záč. Dík, že jsi mi to nechal. Super. Oh, tady ne, tady to neklouže. What the fuck is this? Jo. Oh shit. Oh, dobré. What the fuck? Kudy kam? Tudy. Nahoru. Já vůbec ono by se to možná dalo i přeskočit, přes tudle. Možná, hej. Nic to nedělá. Ne. Co to je? Ne. Neuděláš tady takhle. To nebyl dobrý nápad. Nejde. To nebyl dobrý nápad, tohleto. To je blbé. To je zlé. Špatně. Vy jsme udělali něco špatně? Ne. Já nevím. Čekaj. Určitě to bude přesadlet. No hej. Ne. No, možná tam je potřeba trochu rychlejc. Na to skákat. Čekaj. O můj bože. And... Takhle jsme se zaciklili. A je to tam! What the fuck is this? Bye. Neutěkaj. Dobrý pane. Yeah. Ok, tak já tě počkám na chviličku. Kde jsi? Furt dole. Tak já tě počkám, když to skočíš. Normálně to musíš skočit. Já se snažím. Jdi do toho. Přímo, napřímo. Hej. Ne. No jo, napřímo, nemusíš jumpovat. Aha. O, dobré. Děkuji. Dobrý. Já jdu. Proč si to obcházel? Jau. Tohle to se mi nepodarilo. Mě těžně. Oh.
Dobré. Shit, wow. Love. Tak tohle to... Jak tady jenom dáváme ty teleporty. Hej, dobré. Nice. Run se začíná. Pomak. Já neskočil. Dobrý. What the hell? No. To nejde. Ty jsi ještě hey, stále tam. Ty jsi to neskočil? Ne. Oh my god. Jsem no, tady jsem měl asi pustit. Hej, sakra. Hej, dobré. Všude. No, traf se. To je těžké. Ne. Hej, dobré, moc pěkné. Víš, mě předběhl. Ok, já mám počkat. Čas. Počkat, tady ruku přeskočíme. Jedeš. Kudy. Fuck it. Sakryš. Možno. Je. Dobré. Já už vím kudy. Tu. What? Ne? Je. Tu? Hej. Dobré, nazdar. A kam tě raz? Tudy. Skáčeš se mnou? Hej. Oh shit! Dobré. Oh shit! Druhýkrát. Já počkám. To je pěkně dlouhé kolo. Já tu počkám. Dobrá, když chceš počkej, ale druhý a třetí kolo už nebudeme čekat na nikdo. Jem! To dáme. Dobré. Oh. Nice. Toto. Oh. Pome. Ne. Juuu, bye, to vás jí. Cool. Dobré, takže trošku tě čekám. Dobré. Oh, shit. Co mi to ničíš? Dobré. Tak tohle to je lepší než klasický portál. To je rozhodně. Fuck. Dobré. Dobré, jsem ti v patách, Já vím. Pěšáku. To je debilná situace, jo. Nice, fuck, tohle se povedlo. Fuck. Dobré. Jo. Já to nedal. Už jsem tě mal. Tak, pome. Pojď. Bože. Tak to je odpal to. To je dobrá mapa. Vidíte. Tyto komunitní mapy jsou rozhodně lepší než klasický koop. Shit. To je zábavnější, o moc. No, o moc. No. A nemusíme tolik namáhat naše mozkové buňky. Fury. Já to zase nejumpl. To je. You really don't need to keep failing. Že píkáš. No. Já za to nemůžu. Prostě ten jump nejde tak, jak by měl. Tak. Okay. Takže si čvachtám oranžovým bahnem. Dobré. Nice. A teraz jump? Ale najednou je to úplně vynikající. A to je to, že... Aspoň se naučíš rychle reagovat a házet ty portály. No to je pravda. Jistě je třeba nějak využít... sakra. Někdy na budouce. Je to lepší než klasické přemýšlení. Tak tohle byl high jump. Koukal jsem, nebo pozeral jsem. Nice. Viděl jsem. Sakryš, musím tě dát. Výtečně. Ne! Dobrý. Tak to bylo minimálné. Zase jsem skočil vedle. Tak hovoří se do
tyjo. Ako je to po vašom? Já to teď neposkočil. Oh my god. Ako je to po vašom? Do tretice všeho nejlepšie? Do tretice on... Oh my god, oh. Já tam nedoskočím, jak je to možný? Oh my god. Musíš zvolit tohle... správný úhel. Já to ako že ne. Také faily. Oh shit. Ale já nechápu, jak to je? No, pod správným úhlom. Ej, dobré, no, tak ty. Tak jo, ale problém, můj problém byl, že já jsem prostě nedoskočil. Jo, já se vracím. Já jsem vyšel zpět. Nice. Pojď. Jumpuj. A je to... Favorky. Kama. Modrá se to vydá. Ale kde je to, Mustek? Já chci Mustek. A už jsi vyhrál? No hej, ale kde je Mustek? To skončilo, jo? Aha. Aha, to bylo třetí do kolo. Not enter. Tamhle. Tu a... Ne. Tu. Hej, tu. Dobré. Pomáhá. Wow. Haha, tu to je. Ah, nice. Jak to z... Beautiful. A jak víš, že jsi ty první? Kde je napsáno? No. tu už nejsou obrázky, to je pravda. Tak povedzme, že jsme oba první. Tady. Je? Oh, ale to je tvoj. Tady. Washiba. Press button to restart. Tak. No, neslačujte. Já vím, prosím tě. Tak pojďme tu. Okej, a je nějaké ukončení tohle? Já nevím, asi tu. Wow, toto je epické. Co máš? To nie je jako normálne. Okay. To je dobré. Ja ti zamávam ešte. Už to nejde. A je? Tak. Hej, ide. Jo. A vieš čo ešte viem? Toto. Say goodbye. Goodbye, Carolyn. Carolyn. Tak palec hore, určite. Jo, palec hore. A... Ale vidíš to, že tady bylo jenom 5205 ratingu a v předošlém kole bylo 12 000? No tam jich bylo hrozně moc. Čiže je možný, že ostatní taky mali tady problémy. No, to je možné. Jo, ok. Takže teraz už musíme pouze exit to QEUE. QEUE. Cool. A toto first... je všechno. Všetko. Tak. Asi můžeme zpátky do svý řeči, to bude lepší. Můžeme switchnout. No. Ještě bych rád řekl, že pokud byste si rádi tuto mapu zahráli, tak ji naleznete v popisku videa, aspoň u mě, u Zdochlejaka určitě taky. A vlastně návod, jak spustit tuto mapu, je naprosto jednoduchý, je to napsáno dokonce i přímo na tom linku. Stačí, když budete odbírat tu mapu a potom si tady v menu dáte Community Test Chambers a Kooperační Chambry. Tak. A pak už se můžete užívat se svými kamarády, závodit a tak dále. Je to fakt cool, ako je super, že si na toto niečo prišiel, lebo toto asi chýbalo mi aj na oživenie toho portálu, lebo veľmi rád som si to zahral. Ale ono ich je opravdu v tom workshopu strašne moc, takže... No, takže asi budeme aj pokračovať práve v tomto, tak. Lebo hlavne nám povedzte, či sa vám toto páčilo a či by ste radšej toto videli ako nejaké zase logické veci, pri ktorých nám to nepáli, lebo pri týchto sa aspoň zabavíme a je to šupa. Přesne tak. Takže asi tak. A hlavne my bychom asi sa taky měli priznať k tomu, co sa nám stalo. My sme to teda pravda už psali niekoľkokrát do komentářov, ale... Může se stát, že si to někdo nepřečte. Když jsme minule natáčeli klasický kooperační mod, tak se nám stala taková nepříjemná věc a to je, že oba dva jsme ztratili z Dochliaku v hlas. Byla to prostě taková audio, mystika audio, to byla. nebylo možné tě subory dát do poriadku, čiže aj tam viac menej prišla ta brzda, že jsme nedokázali sa dať poriadne dokopy, že či budeme točiť ďalej, alebo čo ako pokračovať, či spravíme timelapse a tak ďalej. No. Čiže práve toto to oživilo a si myslím, že sa to aj bude dostať. Myslíme si, nebo aspoň ja osobne si myslím, že tady to je mnohem lepší než práve klasická kooperační hra. Asi tak. A v podstate sme si už aj ukázali dostatok z tej kooperačnej hry, no. Čiže teraz je čas na trošku aj zábavy. Přesne tak. Takže určite nám nechajte like a koment, keď sa vám to páčilo a takisto sa tešíme s vami na ďalší podobné časti. A ešte, no? Pokud by vás nejaká pěkná mapka napadla, nebo pokud byste na nejakým záhadným spôsobom narazili, tak sa nebojte nám o ní napsat, protože my budeme velice rádi
A hneď ju aj otestujeme. A otestujeme, zahrajeme a tak dále. Tak jo. Takisto, dá sa normálne spraviť aj normálne mapa, čiže keby ste chceli nám nejakú vytvoriť, no, kľudne nám spraviť. To je hodne dobrý nápad. Vlastne no, Portal 2 má in-game editor map. Takže určite, no, pokud byste chtěli vidět i klidně teda tu logiku, jo, tak můžete, můžete. Přesně tak. By dobře, takže těšíme se s vámi na další videa. Mějte se krásně. Čaute. Ahoj. Ahojte.